Přátelé, zdravím vás tady z Žilochovic, kousek od Brna, kousek od Slovenska, společně s Mikuláškem a kousek od Palavských vrchů, že, kde jezdíme. No a tak, mám tady pro vás pár odpovědí na otázky Festivalu Světla s podtitulem Realita. A máme tady před sebou, tak můžu začít. Přátelé, první otázka. Kdo jsi a čemu se věnuješ? Jsem Patrik a věnuji se zpívání. No, zpívání v radosti pro radost a je to opravdu něco, co to je nepopsatelné, jo? Kdy vlastně člověk improvizuje, zaznamenává tu improvizaci přímo v tom reálném čase na nástroj, který se jmenuje Loopstation. A to všechno potom smíchám a do toho ještě můžu zpívat vlastně další nějaké takové ty nosné vokály. No a je to úplně fantastické, protože jsem v tom tak svobodný, že si můžu vlastně tam i vytvářet své slova, vlastně takový svůj vlastní jazyk, dalo by se říct, kterému sám nerozumím, jenom vnímám a cítím, že je mi v tom příjemně. Ono to tak nějak vždycky přijde a vlastně, takže i slova, nemusím si pamatovat slova, což jistě mi dají za pravdu lidé, kteří si v písničkách někdy ty slova jako nemůžou vzpomenout a jo, takže to někdy může člověka trošku spoutávat, jo, dalo by se říct, no, a tady při tomhle právě tvoření, tam najednou všechno tohle není a jde to samo, jde to úplně hladce a jednoduše. Jde to takhle, jako ta dětská hra, no, to je nádherné. Tak to si myslím, že je odpověď na tu první otázku. A slepička nám přinesla otázku číslo 2. Co děláš každý den, aby se cítil dobře? No, tak co děláme, Mikušku, každý den, aby jsme se cítili dobře? No, já si vlastně hraju a jak, no, zkrátka dělám věci, co mě baví. Že jo, přesně tak, to je super. A ještě si přitom za mě teda uvědomuju, že vlastně to nastavení, ve kterém jsem, tak to mi potom, dalo by se říct, určuje tu ono jako kvalitu, nebudu tomu říkat kvalitu, ale spíš to, jak se cítím, to, jak vnímám ten prostor a to, co se mi potom děje, že můžou se prostě dít různé věci, jestli to máme nastavené takhle. No. Hej, teď koukni na to kolečko. Ano, máš ho na nose. Jako klaun. Úplně, no. No. Klaun, který šlehá šlehačku. Tatínek je velký vtipálek. No jo, a my o to taky cvičíme, že jo? Třeba na kruzích, nebo takové ty klasické protahovací cviky, že jo? Po ránu hned, no a hrajeme si, že? Docela si teďka hodně hraju. A s Mikuškem hlavně, že? No, takže je to super. Zpíváme, hrajeme. No. A tady lítáme s takovýma věcma. To si vytvořil ve školce? Nebo? Uh-huh. Uh-huh. To je super. No. Tak jdeme na třetí otázku, Miky. Uh-huh. Uh-huh. Jaká je tvá pravda a realita? Oh. Jaká je tvoje pravda a realita, Miky? Realitu to moc nevím, co to znamená, ale pravdu vím. Ale no, nevím, já, no, tak nevím. No super, nevím. Jo, když nevíme, tak prostě nevíme a je to, že nemusíme nic, no, jo, to je vlastně, ta realita, úplně cítím, jak si tvoříme fakt každý
Jo, každý si sami si takhle vytváříme právě tím nastavením, ve kterém jsme a do kterého se každý den dostáváme. Mám pocit, že každý den, každou chvíli se můžeme tím zvědoměním dostat do jiné reality, jo? Že vlastně to, co teďka žijeme tady, tak je úplně něco jiného, než bych třeba mohl žít v jiném nastavení. To znamená, když bych si teďka přečetl zprávy a začal bych v těch zprávách si, já nevím, myslet, že to všechno je pravda a nechal bych se unést emocema, které dokážou nádherně člověka, že jo, zaktivovat. A buď to do dramat, anebo do té laskavosti, no tak vlastně bych fičel na tady té vlně. No, takže moje realita je vlastně, no, to jako žít to bytí, to uvědomění, to plynutí, to, co vlastně přichází, to, jak jsme se tady narodili a jak vlastně tady proudíme a necháváme se vlastně tak jako i ovlažovat tím proudem toho, řekněme, božství a toho světla, že? Momentíky, jenom tady pár technických oprav zařídím. Dobře. No, a tady. Chtěl jsi něco říct? Jen momentíček. Ještě to přesuneme takhle. Nevím, jestli se to do toho vleze. Na... Jo, je to dobrý. Ještě takhle. Super. No a poslední otázku, Mikučku, jdeme na poslední otázku tady pro diváky, kteří tam teďka nejsou vidět, ale ono se to bude potom, že dávat na YouTube, tak to potom lidé si můžou prohlédnout, takže my to teďka vlastně tady namlouváme takhle živě, jako kdybyste tady byli, že jo, ale nikdo tu není, ukáž, podíváme se. Nikoho nevidím, vidíš tam někoho? Já nic taky nevidím. Taky ne, že? No, takže ta poslední otázka je, jak si představuješ novou zem? Chtěl by si odpovědět, Miky, nebo mám odpovědět? A ty. Dobře, tak novou zem. Jenom, že já mám pocit, že ta nová zem je pořád, že vlastně já v ní žiju, oni, ty, já, no všichni v té nové zemi vlastně žijou, že nová zem, nová zem, nová zem, vlastně je pořád ta nová. Ano, ano. Super, souhlasím, já jenom souhlasím s tím, co říkáš, že vlastně, no, jo. Zas je to o tom nastavení, že? O tom nastavení té naší reality, že? Já bych to video udělal takové delší, počkej, tatínku. Udělal bys ho delší, jo? No, udělal bych ho delší. Slepice. Tak já vypnu to světýlko. Jo. Tak. No. Takže jo, vítám tě v nové zemi. Jo, jo. A já vítám tebe v děkuju, nové děkuju, zemi. Děkuju. Každý okamžik, že? V každém okamžiku může být nová zem pro každého z nás. No. A já vlastně se chystám udělat taky jako to. Já se chystám vlastně udělat jako to předtím, jak jsem tam hrál na ten nástroj těma paličkama, tak jo, teď bych taky mohl udělat nástroj třeba kytaru. No můžeš, protože my už jsme to vlastně jednou zkoušeli, že v obýváku, tak už jednou jsme to nahráli a tak jsme zkoušeli jsme nahrávat a teďka vlastně to nahráváme po druhé. Ale já už jsem to nahrával dneska v parku, jsem zkoušel a to a myslím si, že tady tohle to už bude takové jako poslední a je to taková hezká hra, protože se taky jako hodně uvědomuji, co člověk vlastně je schopný vlastně ze sebe dostat takhle, když namíří na sebe tu kameru, no. Tak jo. No. Teď koukni. Tak máme tady Mikuška s červeným nosem, který bliká, jak je tady na tom mobilu. Je tady takové to rec nahrávání, že to má 9 minut 43, 44 sekund, tak tam je to rec, které bliká, to červené, že? Tlačítko a Mikuškovi to teď bliká na nose. Ale to teďka vidíme jenom my. Tak jo, tak přátelé, děkuju vám za to, že jsme se mohli takhle propojit virtuálně.
a Mikušek už se tady loučí s Nělkou a já Festival světla zdravím všechny vás, Mariánko, všechny spoluúčinkující přátelé, čauky mňauky. Ale si někdo nezná to čauky mňauky, tak může jít mňauky mňauky. Tak, třeba i tak, že? Můžete si to říkat, jak chcete. Tak čau. Čau. Dobrý večer, přátelé. Dobrý den, dobré ráno, podle toho, kdo se jak dívá, že jo. A zdravím vás tady ještě jednou z tohoto prostoru, kde vlastně všechno vzniká ode mě. A představím vám rovnou ten nástroj, na který tvořím, na který nahrávám tu improvizovanou hudbu, ty improvizované zpěvy, hlasy a zvuky. Tak je to tady ten nástroj, jmenuje se Loop Station, smyčkovací stanice. A tohle je Boss RC 505 a mám zkušenost vlastně s třema Loop Stationama. Jeden byl RC 50, to byl vlastně pedál na nohu, a kdy jsem vlastně ho ovládal nohou, šlapal jsem na něho nohou. Potom byla RC 300, ta byla taky ovládána nohou, ale už tam bylo takové kvákadlo, takže jsem si tam mohl i efektovat ten hlas. A tohle je vlastně úplně takový jako intuitivní nástroj, pokračovatel tady těchto pedálů, ale do ruky. To znamená, že ho používám vlastně úplně jako na všechno. To znamená, že nemusím vlastně se ohýbat dolů, abych tam něco nastavil čudlíkem, ale rovnou tady rukama si to nastavím. A samozřejmě, kdybych potřeboval, tak si to můžu dát dolů a můžu to ovládat nohou, akorát musím se vždycky ohnout, kdybych chtěl třeba dát takový efekt, třeba to nás to jako takové delay panoramatické. Jo, takže bych musel, no, buď bych to mohl zvládnout palcem, že jo? Někde to tak dělá, jako jo, je si myslím spousta lidí, kteří to dokážou i ovládat nohou, ale já jsem to neskoušel, no, zkouším zatím jenom rukama. No a vlastně ono to plyne, jo? Člověk, jak si sedne k tomu, tak ono to všechno tak nějak přichází a je to takové samovolné spouštění v takovém tom, no, v tom teď, v tom přítomném okamžiku, což je opravdu fantastické. No. Přátelé, tak já vám teďka zaspívám. Mluvení už bylo, že jo, předtím dost a tak jo, tak tohle to bude, vůbec nevím, jak dlouhé, ale bude pro vás všechny tady, co se díváte a no, to je, co se díváte. Tak jo.
In the
Thank you.
Thank you.
Tony mat kpom tmana sinama tnana tnana shtukast tukasta tinama mama ktinawe tana tukmana tumonona tik tinama nta and Namo ikamaya mama maya dame Namo we namo namo come for me Hey mama we namo ikamaya mama maya dame Namo we namo namo come for me Hey mama we namo ikamaya mama maya dame Namo we namo namo Come away, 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 come away
the map with the world and safety. And not the your mind. We are on my line it down. Over my valley, let the bomb can do some way. And no man, and no one be on the phone. Now the name is a make up the movie. Let's go.
No.
Všechny zdravím a těším se na vás, na viděnou, na slyšenou. Mějte se krásně. Čau. Čau.